jako vždycky, když je těch lidí víc, tak mám pocit to nějakým způsobem shrnout, aby se do toho dostali. Ale teď začnu tím, že řeknu to, co jsem ani dneska nechtěl říkat. Prostě je to tak, že jsem se dozvěděl, že změny, které nás čekají v příštím školním roce, budou fakticky znamenat zrušení programu Důležité knihy. To je věc, kterou jsem tady kdysi zavedl a před skoro 30 lety a přežila se. A naštěstí to teda řekli jako poměrně s velkým předstihem, ten příští školní rok bude ještě přechodový a je jako náhradní opatření k té věci je, že kdo si myslí, oni chtějí ten seznam 300 nebo 300 a něco DKček, který máme teďka, zredukovat tak, že z něj zůstane 6 knih a učitelé byli vyzváni, aby každý navrch těch 20, který by tam měli zůstat a pak nějaká komis z toho vybere těch 6, který budou sloužit tomu, že si je studenti vyberou. No to, jako ono je to reakce na to, že prostě to počet těch lidí, kteří tuhle možnost využívají, rok od roku klesá a jako prostě celá ta věc je nerentabilní a učitelé to neradi učej. A kdo chce zachovat víc DKček, tak si musí k těm DKčkům udělat přednášku. Jo? Což mě vedlo k tomu, respektive nápad to není můj, je to nápad mý ženy, že uděláme společnou přednášku příští rok, vlastně dvě přednášky. Jedna se bude jmenovat Je křesťanství morální náboženství? A to je v podstatě částečně to, co jsem tady dneska začal vykládat. A já tam v tom, protože bych to neuučil, ona mě Eliška bude v některých věcech příští semestr zastupovat, tak já tam budu mít dvě nebo tři přednášky, v kterých v podstatě vyložím ten koncept morálního náboženství, inspirovaný Platonem. A Eliška by tam dělala výklad DKček potom, který jsou s tím spjatý. To jsou ty knížky Bragovy, je to Kasper a jako další, já to teďka nechci inzerovat, napíšeme nějakou, jo, a zařadili jsme tuhle věc do rozvrhu. A druhá věc, kterou chceme v této věci udělat, a bude vlastně skoro celá Eliščina, ta se jmenuje Antropologie handicapu. Jo, jako je takový soubor knih, který ukazují, že antropologie handicapu neboli handicap postižení nemusí být jako jenom ostrakizace, průšvih a malér. A k tomu má Eliška soubor knih, který se nad tím, jo, ta základní se jmenuje Umlčené tělo, je to kniha od amerického, významného amerického antropologa, který onemocněl degenerativní chorobou, která z něj udělala kvadruplegika a posledně ho zahubila. Tím pádem nemohl pokračovat ve svých terénních výzkumech domorodců v západní ve východní Africe, ale musel udělat předmětem terénního výzkumu své vlastní tělo. Jo? A ta knížka je vyšla česky, nakladatelství je velmi dobrá a je, jako je to jedno z velmi navštěvovaných DKček. Já to dokonce používám jako takovou důležitou učebnici pro lidi, kteří studují tady doktorský studium aplikované etiky. A teď teda k tomu musíme udělat ten kurz, kdysi jsme ho tady přednášeli, ale protože jako ten zájem není tak velký, tak jsme to opustili. Ale ono ještě několik dalších skvělých knih tohohle typu, především
Eliška tady měla jako DKáčko vynikající starou soubornou publikaci, kterou se stavil jeden z nejučenějších Čechů dějin, Jirka Němec, nebo Štík Jirka Němec, slavný filozof, psycholog, on byl na foniatrické klinice, než ho vyhodili signatář charty a emigrant ve Vídni a umřel na rakovinu a na chlast, ale byl to pozoruhodný muž a mnoho věcí do této země přinesl, protože byl jako velmi sečtělej v cizích jazycích. A vydal v 60. letech knížku, která se jmenuje Bolest a naděje. To je soubor textů významných myslitelů západních a to tady má Eliška jako rozdíl. Takže tyhle věci by tam vykládala a jo, takovýchhle textů je víc. Tak jo, v rozvrhu to nějak bude, my se budeme snažit teda učit tři dny v týdnu, pondělí, úterý a pátek a tyhle ty kurzy nebudou ve velkých posluchárnách, protože na ty velké posluchárny bude tlak pro povinný. Nezrušil jsem tu myšlenku pokračování ve fenomenologii, bude se to jmenovat Kořeny evropské tradice 4. Já jsem vyzýval k tomu, aby kdo by o to stál, aby mi napsal, napsal mi akorát pan Kincl, ale přesto to udělám někdo na mě. Zase naléhá. Františku, já ti zavolám, já mám teďka přednášku, jo? Ahoj. Ta taky nebude ve velký posluchárně, když tak bychom mohli udělat, ta bude ve 2080, jo, v té pohodlné místnosti, ale kdyby se ukázalo, že bude potřeba udělat change, tak bychom udělali nějaký change, pokud nám na to dají aspoň malou místnost. On tady ten v těch přednáškových místnostech je jako velký tlak. Z toho provozu to tak nevypadá, jo, ale jako v rozvrhu není prakticky vůbec žádný místo. To, že se pak v některých případech učitelé a studenti dohodnou, že se nebudou vzájemně obtěžovat, to je jiná věc. To souvisí se stupněm, jak to dopadá s tím vzděláváním, které je lidské právo, nikoli povinnost. No. Prosím vás teda k té minulé přednášce, co jsme měli v té první půlce programu, tam jedna vážná námitka je námitka proti té Patočkově tezi, že náš život je od samého počátku až do konce úpadkem. Jo? Že, no, jako, to souvisí s tím, co jsem tady říkal o slovesech žítě a umírati. Že jsou to synonymická slovesa, jo? A souvisí to s tím, že ta naše volba je volba mezi tím, co je ano a ne, dobré a špatné, jo, v životě. Když chceme svůj život posuzovat optimisticky, tak jsem se narodil a žiju, a žiju, a žiju, a žiju, a žiju, a žiju, a pak přestanu žít a umřu. Když se na něj dívám pesimisticky, tak jsem se narodil a od okamžiku, kdy začínám žít, už začínám pomalonku umírat. Umírám, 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 umírám 20 let, 30 let, 40 let, 50 let, 70 let, 90 let, až pak jednou umřu. Jo? To vypadá morbidně, víte, ale na tom slovese umírat je strašně zajímavý, že ono nemá pasivum. Stejně jako sloveso žíti nemá pasivum. Nemůžete říct sem žit, teda mohou to říct ti, kdo židé jsou, ale v tom mém výroku není d, ale t. Jsem žit životem, to je akorát básník Hudka,
Jarda Hudka má takovou písničku Pravděpodobné vzdálenosti, že nežít život, ale být žit životem. Jo? Ale ne být žid, ale žit životem. Jo? Jako žít nemá pasivum. To, že žiju, dělám já. A to, že umírat ti taky nemá pasivum. Nejsem umírán smrtí. Jo? To, že umírám, to nedělá smrt. To dělám já. Já umírám. Jo? To je důležité. Já umírám. A jako a dělám to v jakém si smyslu od začátku. Patočka tuhle tu tezi říkal hlavně proto, že ve vědě se jednu dobu objevila tendence, řekněme v první polovině 20. století, nejvýznamnější muž byl epistemolog Meyerson, dneska už úplně zapomenutý, který ukazoval úpadkové historické tendence v přírodě. Jo? To je to učení o tepelné smrti vesmíru. Jo? Tam to máme taky tak. Vesmír začíná kosmologicky řečeno Big Bangem, jo? A to je prudký rozmach, který jako je záležitostí těch prvních vteřin, no, obrovská exploze, pak poměrně dlouhá relativně stabilní věc, která velmi záhy začne vlastně spadat pomaloučku, polehoučku, miliardy let, až končí tepelnou smrtí vesmíru. Teď je zase i v tomhle výkladu je potřeba si uvědomit, že zatímco ten začátek byl takový jako úplně divokej, vznikly ty galaxie a tohleto, jo, a pak se to pomalonku sune, až nakonec to bude, jo, to je z toho Demokrita, jo, atomy jsou nejdřív nahoře, padají a všechny spadnou dolů, bude konec, jo. Tadle ta úpadková tendence, Meyerson tvrdil, že to má své podstatné důvody. Tato tendence přírody, říká Meyerson, a to na tom Patočku zaujalo, je v rozporu s lidskou myslí, se základním zákonem lidského rozumu. To, že náš život, to přírodní v nás, je úpadek, jo, jako známe z psychologie ten jev, který na některé z vás brzo přijde a dejte na něj pozor. Mezi rokem 25 a 30 lidského věku se přestane lidské tělo rozvíjet fyzicky i psychicky. A někteří lidé tuto věc prožijí tak, ono pak nezačne upadat. Pak je nějakou dobu, nějakých 20 let, je víceméně stagnuje. Jo? Ale opticky to lze pochopit tak, že už začal klesat. Dietologové říkají, že kila, která naberete po 30, už neschodíte. Jo, jako, kolem toho roku, 30. roku života, člověk jakoby ztratí aspirace, vyhodnotí to, že už se nerozvíjí tím, že mládí je v prdeli, se říkalo za mého, jo, a do důchodu daleko. Jo. Začneme přibírat, jo, a přestaneme na sebe hledět. Manželka se mění na starou, manžel se mění na starýho, ten můj starý 30-letý, jo, a to je tak, to je přírodní v nás. Meyerson nás učí, že lidský rozum je v rozmachu, ten odmítá tenhle ten stagnační motiv přírody. To tím myslí. A pak jsem chtěl udělat ještě poznámku Patočka. Jo? To myslí tím, že náš život je v úpadku. To přírodní v nás. Jo? Já vím, že dneska je jiná nálada ve světě, než v 70. letech, kdy Patočka umřel. Jako v 70. letech, kdyby vám někdo řekl, že
ženy se budou vdávat a rodit po 30 nebo blíže ke 40. V té době se říkalo, že ta, která se nevdala do 22, maximálně do 25, ta už bude na odset. Jo? A jo, jako zvořila je říkat mladá paní, kde jaký bábě, ale jo, jako kdo, od kterého věku už jsou ženský báby, jo, nebo jo, sice se říkalo, že muži nestárnou, a dneska sedmdesátky v plavkách a rodičky po 50, jo, ale to je jenom úpadek. To jako, to je protetika všechno, jo. I když ta protetika je bioprotetika, jo, taky nebyly žádný posilovny, jo. Pokud někdo byl úplně na hlavu, tak cvičil s činkama. Pepa Opatrný, ten slavný amerikanista na filozofické fakulty, to je můj ročník, bydleli jsme na koleji v jednom baráku a Pepa Opatrný byl znám tím, že se každý den naučí 20 španělských slovíček, on dělal historii a španělštinu a cvičí s činkama. V obou případech jsme si o něm všichni mysleli, že je tak trochu na hlavu. No, ale někam to dotáhl Pepa. Jako, teďka, když ho potkáte, tak už to není vidět, ale býval to takový křepký stařec, teď jsem ho potkal v metru a už se taky belhá, jako, už je dědek, no je stejně starý jako já. A no, já jsem taky ještě na tom. Ano, tedy ještě jsem chtěl říct, že k té poznámce, kterou jsem tady měl, že Platon je filozof, který doporučuje a reklamuje víru. Ano, Platon je filozof radikální jasnosti a u něho všechny temnoty nakonec mizí a to nejdůležitější metafora Platonovy filozofie je slunce. A z tohohle hlediska, kdyby měla v té době heliocentričnost a geocentričnost význam, tak Platon by z tohohle hlediska byl heliocentrik, ale to vůbec jako tenkrát nemělo žádnou významnost. Slunce, které vyzařuje svoje paprsky do stále větších a větších temnot. My lidé žijeme v jeho metafoře v jeskyni a úkolem je vyjít z jeskyně ven, ta jeskyně ale nepřestává existovat a dokonce jako když ten vězeň v jeskyně, on tam nevyjde, z vlastní musí je tam vyvlečen, je zbaven okovů, ty okovy ovšem jsou lidem příjemné, jo? A on tam ale jako na tom světle, kde vidí, jak věci jsou a jaký je rozdíl mezi stíny a ideemi, tam nemůže zůstat. Jsou dva výklady, proč tam nemůže zůstat. Jeden je Arendtový a druhý je Patočkův. Arendtová zdůrazňuje, že tam ten osvobozený vězeň nemůže zůstat proto, že tam není co jíst. Ideje se nedají jíst. No, jako konec konců, není tam co dýchat, protože vzduch jako není ideální povahy, takže jako jo, v tom světě ideí nemůže nikdo dlouho zůstat, jen to vydrží. Patočková argumentace je morální, nikoli fyziologická jako Arendtové. Patočka říká, že on tam nemůže zůstat proto, že teď ví, jak to je a musí se vrátit do té jeskyně zpátky, aby těm ostatním řekl, jak to je, že dělají blbot, že furt čumějí na tu televizi v uvozovkách, jo, jako a hádají se o to, co vyvodit z toho, že teďka byly takovýhle obrázky, co bude za 5 minut a vsázejí se o to, jo, a tím se bavějí celé hodiny, o jejich živobytí je postaráno, mají se jako prasata
v žitě, nevědí o tom, že by se mohli hejbat, nepochybně mají spoustu kil. Navíc, když si ten text přečtete, jakoby v té době, doufám, nemusím zdůrazňovat, televize nebyla úplně obvyklým zařízením athénských domácností, jo? Jako, ale ten popis je úplně přesný. To, co tam promítají tím primitivním způsobem na zeď, jo? No to jsou ještě smysluplné věci ve srovnání s tím, co za kraviny tam můžete sledovat dneska. Dokonce to jde tak daleko. Včera jsem měl ptačí den, chodili si lidi pro ptáky různý a přijeli tří a všichni předtím volali, jestli můžou přijet, jestli se nekoukám na hokej. Jo? A já jsem říkal, no na hokej se nekoukám, nemám televizi. Teprve, když jeden z nich pak přijel a když viděl, co mám ptáků a tohodle, tak potom říkal, no, já chápu, že nemáte televizi. Vy jste na to neměl čas. Jo, tohle je, a možná, že tohle je lepší. Jo? A shodou okolností to byl chlápek, který bydlí asi 4 kilometry a on nás říkal, já bych se měl vzít svoji starou, protože já bych, máme tam na zahradě, máme taky velkou zahradu a já tam mám krásný vyhlídnutý prostor, kde bych si to takhle mohl zařídit, ale ona mě říká, že jsem se zbláznil. No, tak já jsem říkal, no, moje žena to neříká nahlas, ona si to jenom myslí, ale trpí mi to, říká, že jsem takový tichý blázen. No, ale, ta jasnost, radikální jasnost, je znakem filozofie. Filozofie chce jasnost a pokud možno radikální jasnost, ale na druhé straně vidí, že radikální jasnost vede k tomu, že to, co můžeme vidět, má svou mez. Ta jasnost má mez a ta mez jasnosti je v té dvojakosti, v které se nám věci ukazují. A ta paradoxnost filozofie spočívá v tom, že filozofie je vůle k zodpovědnosti a zároveň je to impetus, jakoby nápor k tomu pohybu z temna do světla. Filozofie v sobě vždycky nese ten motiv osvícení. Jo? A jakoby to, že je něco světlé nebo na světle, že to je vidět, to je dobře, zatímco když má někdo úmysly a jsou temné, to dokonce ani nemusíte říkat, že máte světlé úmysly, to vypadá blbě, ale když máte nějaké úmysly, tak musíme dát pozor na to, jestli vaše úmysly nejsou temné. Tmáři to mají v dějinách jako těžký spíš verbálně, protože tmáři to jsou ti, kterým těm světlonošům dělají problémy. A světlonož se původně jmenuje jak? Lucifer. No právě, Luciferes. Jo? No, neudělal velkou kariéru světlonož v křesťanské společnosti. Stal se z něj král všech pekelníků. Ano, takže filozofie chce za svůj život navzdory tomu, že ten život je problematický, chce za svůj život odpovídat. No, a to je něco takového, co vede k filozofii k problému víry. Filozofie je vždycky založena na nějakém motivu víry a Platon je filozof, který doporučuje a reklamuje víru. Zatímco
Aristoteles, ten víru nepotřebuje. U Aristotela, jo, jako tam celý ten motiv prenatálního a postnatálního není vůbec zdůrazněn. Pamatujete si to, že jsme si říkali, péči o duši nevymyslel Platon, péči o duši vymyslel Demokritos. U Demokrita je péče o duši kvůli tomu, aby se poznávalo. Péče o duši spočívá v poznávání. Je to jakési intelektuální sobectví. Jo? O duši se staráme v každém případě o tu svou. U Platona je to naopak. Poznáváme, abychom pečovali o duši, a o svou duši nemůžeme pečovat přímo, nýbrž tak, že pečujeme o duše těch druhých. A to děláme tak, že jsme vyučováni, nebo že vyučujeme. Jo? Tenhle vztah je oboustranný a v obdobném smyslu, i když jinak, vy pečujete o mou duši, když já vás vyučuju a pečuju o vaše duše. Protože o tu duši pečujete tak, že to snášíte, a dokonce nejenom, že to snášíte, ale že to třeba jako aktivně snášíte, že dokonce jako tu a tam se někdo odhodlá a vyjádří v té věci jakoby jakési uspokojení z toho, že to probíhá dobře. To je velmi silná věc, to na člověka, který vyučuje, působí oživujícím dojmem. Neboť vyučování je činnost, v které člověk může velmi snadno vyhořet. Nevím, jestli to víte, ale v Itálii mají zákon, který jsem obdivoval, že po 6 letech musí učitel, a to i na základce, i na vyšších školách, na nějakou dobu odejít z učitelského místa a dělat něco jiného. Jo? Během té doby dostává plat jako učitel. To znamená, no jo, to proto to u nás nejde. Kdyby to u nás bylo, že by dostával plat jako učitel, tak by nikdo nechtěl tu dovolenou vybrat. Ale v Itálii učitel je vysoce dobře placený člověk, takže se mu to vyplatí. A to je kvůli tomu, aby si odpočinul, aby nevyhořel. Jo? Na univerzitách kvůli tomu máte sabatikl. No? Tedy ten volný semestr nebo celý rok, kdy můžete někam jít do světa a jde vám plat. Jo? V Česku je sabatikl trochu nevýhodný v tom, že když byste měli jet těch českých peněz někam žít třeba do Ameriky, no tak byste ten sabatikl utratili za necelý měsíc, ani za měsíc. Ne. Jo? Takže tam si musí ten učitel sehnat to, že tam že tam dostane nějaký stipendium a přežije to tam. Ale je to důležitá věc, na kterou by se nemělo zapomínat. Víra, jak ji reklamuje Platon a řečtí filozofové, je sice podobná víře z křesťanské tradice, ale nekryje se s ní. A poněvadž o těchto věcech budeme ještě mluvit na podzim, když se sejdeme u toho tématu, tak bych rád rezervoval diferenciaci těch věr tomu výkladu pozdějšímu. Patočka v téhle věci říkal jedinou věc. Vemte si křesťanská dogmata. V žádném jiném náboženství nemáte dogmata. Obvykle se dogmata považují za důkaz tmářství v křesťanství. Jo? Jsou to věci, které jsou předloženy k víře a křesťan v ně musí věřit. Křesťanská dogmata jsou filozofická záležitost, jsou to, co přešlo z řecké filozofie do křesťanství, a jsou to racionální konstrukce. Jo? Nejsou libovolná.
ona vycházejí podle matematického vzoru z určitých předpokladů a ty předpoklady jsou združeny v kredu. A to kredu je velmi obsáhlé a jako obsahuje soubor těchto předpokladů. Oproti tomu třeba muslimové logicky nemají žádná dogmata a jejich kredo je ovšem jednoduché. Jo? Jo? Není Boha kromě Boha a Mohamed je jeho prorok. Tečka. Řeknete to třikrát arabsky a jste muslim. No? Ale na té věci není žádná racionální konstrukce a úplně všechny důsledky z toho kreda neplynou. Křesťanství to kredo je mnohem obsáhlejší, několikrát v dějinách se měnilo a dokonce je velmi pravděpodobné, že se v budoucnu bude ještě měnit. Jo? No, vemte si, co udělal František s tím Otčenášem. Jo? To se, jak, jo, jakože to neuvoď nás v pokušení v českém překladu. Jo? No, to mě taky vždycky mě to šokovalo. No, to přece vypadá, jako by nás Hospodin uváděl v pokušení. Neuvoď nás, jo? Neponoukej nás ke hříchu. No copak, jak nás může Bůh, který je dobrý, ponoukat ke hříchu? No, blbej překladatel, to je blbej překlad do češtiny, jo, to se má napravit, ale nejenom do češtiny, on je to dobrý překlad z latiny, do latiny to udělali blbě, jo, ačkoliv evangelium je v řečtině, jo, no ale to je jako křesťani si říkají, to nevadí, protože takhle už to umíme a má to zůstat furt stejný. No, proč by, jako, teď přece dneska už skoro nikdo neumí latinsky, nikdo neumí řecky a jako tudíž si myslej, že Hospodin to dělá jako Allah. Allah nás taky zkouší furt. No, když Hospodin nechává ve starém zákoně Adama pomenovat zvířata, která mu stvořil, aby se rozptýlil, tak jména těm zvířatům dává Adam. Když to Mohamed převypráví v Koránu, tak Hospodin přivede ty zvířata Adamovi a řekne mu, jak se jmenuje a přeskouší ho, jestli si to pamatuje. No. Protože tam žádná svobodná vůle nejenom není, ale nemá být. Maul halten und weiter dienen, říkávali ve rakousko-uherské armádě. Ano, jo, takže dogmata nebyla etablována pouze nějakým přikázáním, nýbrž byla vždycky připravena velice obezřetnou diskuzí. Na těch koncilech ekumenických se dny, týdny a měsíce diskutovalo a skoro na každém tom koncilu došlo hádce, která nebyla překlenutelná a část těch lidí, co byli kompetentními delegáty pro nesouhlas s přijatou formulí, odešla často třeba do vyhnanství. A některé od sebe se ty koncily lišily svou formulací. Takže máme hereze, které jsou po Chalkedonském koncilu, máme už hereze, které jsou po Nikejském koncilu, to je rozdíl 100 let. A jo, tohle všechno, proto je důležitý znát dějiny církve a rozumět těmto jevům. Tak, jo, v této souvislosti jsem říkal, že věta, že nevěříme v dogmata, ale věříme ve vědu. No, ve vědu není možný věřit. Naše věda je založena jako předvídání zkušenosti. A to předvídání zkušenosti je buď
jako pravdivé, anebo není pravdivé. Věřit, že pokud se neokáže opak, budeme, by znamenalo, pokud se neukáže opak, budeme věřit tomu, co věda říká. Ale jak se to potom liší od náboženství? To se neliší vůbec. To přece není tak, jako to slovo věřit tam vůbec nepatří. Jo, jako pokud taky vědci si navykli způsob, třeba lékaři vůbec, to taky není žádná věda, nemá být. Jo. Jde o život, jak by ve vědě mohlo jít o život. Jo. To je péče, nějaká praktická záležitost. Ale jo, když vám řeknou, máte rakovinu tohodle a tohodle typu, máte 83% šanci, že umřete, nebo že se uzdravíte, to je jedno. Jo? No ale co to je za informaci? Jako, když umřu, no, tak v důsledku toho ten počet úmrtí, to procento úmrtí se trošičku zvedne. Když neumřu, tak se zvedne to druhý procento. Ale pro mě to vůbec nic neznamená. No, ale ku podivu záleží jenom na tom, jakou mám náturu. Jsou lidi, kteří když mám 80% šanci, že přežiju, tak si říkají, no já mám smůlu, jo, určitě chcíplu. No. A jsou lidi, kteří, když jim řeknete, že mají jenom 20% šance na přežití, jo. Moje babička byla přesvědčená, a proto by se prala, jak říkala ráda, že když sází pořád do sporty stejný čísla už 15 let, tak jednou přece štěstí lítá do kola, a když je unavený, sedne i na vole, říkala, jednou mi to přece musí vyjít. A vydržela to za tu dobu existence sportky z toho malého důchodu. Já jsem mi to několikrát zkoušel matematicky vysvětlit, ale jo, ona na to neměla to matematické vzdělání a připadalo jí, že každým týdnem, jak to nevyšlo, tak se zvyšuje pravděpodobnost, že příště to vyjde. Já jsem mi vysvětloval, že ta pravděpodobnost se počítá vždycky znova. Takže tohle to jako vůbec nic neznamená. A říká, s tím na mě nechoď, to je proti lidskému rozumu. Jo. No, s tím se potom nedá úplně moc udělat. Řecká matematika, která měla nejblíž k tomu, co je naše věda, ale není předvídání zkušenosti. V matematice nic nepředvídáme. V matematice všechno víme, jenom dokud nemáme kvalifikaci v matematice, tak nevíme, jak to vyjde. Ale jinak v matematice jenom objevujeme, jak ty věci... Nějaký ďábel nedá pokoj. Nějaký cizák. Tak. Důležitý je uvědomit si, že řecká matematika byla součástí filozofie. Jakousi aplikovanou součástí filozofie. A ona totiž byla, umožňovala ukázat, jakým způsobem se realizuje nahlédnutelné. Jo? A celá tato antická věda je ve skutečnosti filozofií a je teoretická, to znamená, je božská. Zatímco naše moderní věda od 17. století je celá a bohužel i tam, kde filozofuje, je celá praktickou činností.
víte, já jsem tady říkal, že jsem v těch dávných dobách, kdy jsme tu školu s profesorem Sokolem zakládali, tak jsem říkával studentům prvního ročníku, že jde o to, že tu máme dvě učebnice filozofie. Jedna je Beňovskýho, druhá je Sokolova. Obě ty učebnice jsou velmi dobré a ke studiu se hodí. Když se na ně ale podíváte jako poprvé, tak zjistíte, že to je nebe a dudy. Jedno čtete tak, že vám to připadá, jako že jste to věděli už předtím, a dokonce někteří studenti tehdejších prvních ročníků říkali u zkoušky, no Sokol, proč se to mám učit, to já všecko vím. Jo, jako kdybych se nestyděl, tak to napíšu taky. No, to je jako ten Dionysios II. Ve vztahu k Platonovi. No, zatímco toho Beňovského to jako nikdo nepochopil. On to opravdu píše takovým jazykem, že tomu je obtížný rozumět. Ale já jsem říkal, úkolem toho studia je naučit se překládat Sokola do toho Beňovského jazyka a vice versa toho Beňovského. A říkal jsem, potom jsem vymyslel, přečtěte prvních 70 stránek z Beňovského a shrňte to do 1 až 3 stránky. Jo? A najednou jsem zjistil, že prakticky nikdo z těch studentů, já jsem mohl říct, shrňte to do 1 věty. Jo? To byla ta, co jsem teďka řekl. Jo? Že moderní věda není teoretická záležitost, ale je to vědotechnika. Heidegger, Husserl, jo? No jo, ale ty lidi na to nepřišli proto, že tehdy jim ještě ve škole něco na tohle téma říkali. Dneska se tomu asi už i vyhybají. Dneska už to ani to neskoušíme. Ty lidi jsou nedotčeni touhle věcí. Ale oni slyšeli v té škole, že jestli je něco teoretická záležitost, tak je to věda. A kdybyste přišli s touhle myšlenkou do některých ústavů Akademie věd, tak riskujete, že nevyjdete úplně bez fyzické újmy. Jo? Jako, ale to, že moderní věda opravdu není teoretická záležitost, ale že to je vědotechnika. Jo? A to, u Heideggera je to samozřejmě urážka, protože Heideggerův příklon k nacismu byl v důsledku toho, že viděl, že nacismus by byl nástroj, jak úpadkovou tendenci tehdejší společnosti a vědy k tomu praktickému nahradit něčím, co by bylo života schopnější. Heidegger měl hrůzu z toho, že celý svět propadne bolševismu, a jako ta jeho rozhodující fáze se odehrávala v době vítězných sovětských pětiletek a industrializace Sovětského svazu, jo? Která mu připadala obludná. Blood and Boredom, jako kdyby se ten nacismus vzal správně do rukou, tak by to mohlo k něčemu být. Jo? Jako brzy přišel na to, že to je omyl. A následuje jeho učení o geštelu. Technicum dicere. Technic und dicere je ta kniha. Jo? Geštel, sestava. Jo? To je hrůza. Ale jako on časem pochopil, že ten nacismus je jako vlastně artikulací tý nejbludnější, překoná ten bolševismus. I když nepřekonal, jo, jako v tom souboji prohrál nacismus s tím sovětismem, a to, co se v dějinách stalo, se nestává náhodou. Ale Heidegger vlastně z té nacistické strany nikdy nevystoupil. Jo, jako myslel si jenom, že se to zvrhlo,
My bychom dokonce, já to říkám, protože se o tom teďka tak moc diskutuje, Heidegger byl něco jako reformní komunista, tedy reformní nacista. Reformních komunistů bylo v tradicích velmi mnoho, byli to vesměs dost slušní lidi a jako 68. rok je jako vlastně celá ta záležitost je způsobena v tom pozitivním slova smyslu reformními komunisty a tenkrát všichni, mě nevím, jestli mysleli, že se jim má pomoct. Jo? Minimálně, že jsem, já jsem teda nevěřil, že to myslí upřímně, protože už jsem měl v té věci svou zkušenost, ale věřil jsem, teda byl jsem přesvědčen, tady se spíš hodí, že se jim má pomoct. Dokonce jsme s Petrem Pithartem napsali článek neuvěřitelně drzej do literárních listů tehdy, který měl titul Doporučujeme 14. sjezdu KSČ jako dva nekomunisti, jsme jim doporučovali delegáty z těch zvolených delegátů na 14. sjezd, který byli rozumní lidi, byli to reformní komunisti. Jo. Kde se v nás vzala ta drzost doporučovat vedoucí síle národa, to nevím, ale nikomu to tenkrát v tom 68. roce nepřišlo a ta reakce ze stranických kruhů byla velmi příznivá. Jako chodili a říkali, takovýhle lidi bychom v té straně potřebovali. Ale my jsme oba už měli tu komunistickou zkušenost za sebou, takže jsme jim říkali, podívejte, jako my jsme chtěli té straně pomoct k tomu, aby se zbavila těch stalinistických prohřešků, ale teďka už je strana tak pokroková, že si poradí bez nás. Ale Stalin, teda Heidegger byl něco jako, a to, za to by mě místní heideggeriáni asi ukřižovali, Heidegger byl něco jako reformní nacista. Ano, tak. A teď můžeme přikročit k té další části. Víte, já jsem tady chtěl říct něco, co bych nerad nechal úplně nezodpovězené. Chtěl jsem říct, že ten řecký zázrak je v Patočkově smyslu jediný zázrak evropské tradice. Patočka byl upřímně přesvědčen, že evropská tradice by bez řeckého zázraku nevznikla. Jo? Já s ním tuhle myšlenku jsem nikdy nezdílel. Já jsem vždycky byl toho mínění, že ty zázraky mají být minimálně dva, tedy ten hebrejský bych k tomu přidal a vlastně mi vždycky, nebo dlouho potom mi imponoval Bragův přístup, že ty přístupy, ty kořeny mají být tři, ještě ten římský problém. Ale chci vysvětlit, proč Patočka tak trvá na tom řeckém kořenu. To je proto, že základní zvláštní charakteristika evropského života je v primátu nahlédnutí. To je to hlavní. Kdyby tohodle řeckého elementu nebylo, kdyby existoval jen ten druhý element, hebrejský, tak by Evropa nebyla Evropou. Jenom helenizací toho hebrejského se stalo také to hebrejské tím, čím v těchto souvislostech bylo. Je to opravdu tak, že židovství bylo helenizováno a vyšlo z něho, zůstalo to sice židovstvím, ale bylo silně helenizované. Řectví
nebylo hebrejizováno. Jo? Jako to řectví zůstalo v křesťanství jako pokračujícím řectvím a smísilo se s hebraismem, ale už to nebylo řectví a velmi rychle se to přestalo dokonce vyjadřovat i řeckým jazykem a přešlo to do značné míry do latiny. Jo? To je nepochybné, protože proč Evropa nezůstala řeckou, je Platonova otázka. Proč bylo toho hebrejského elementu třeba? Možná, že jsou, učil Patočka, možná, že jsou v řeckém myšlení imanentní komponenty, které něco takového vyžadovaly. On osobně něco podobného naznačil opakovaně, když hovoří o pohybu mezi temným a jasným. Jo? To je hebrejský motiv, stejně jako řecký. A kromě toho naznačoval v historii mýtického rámce platonské filozofie to, co zdůrazňuju já taky. Mýtus o Sokratovi, to je mýtus o člověku naprosto pravdivém a ten má několik eminentních elementů křesťanského mýtu. Těch elementů křesťanského mýtu v mýtu o Kristovi je mnohem víc než těch hebrejských. To tak nevypadá, jo, ale ty jsou všechny vnější. Jako to, že je Ježíš z domu Davidova, no to má význam jenom pro Židy. Jo, jako, jo, že je král židovský, jo, to pro křesťany, kteří nejsou Židi, nemá žádnou souvislost a pro Židy to je jako omyl, jo, jako oni vlastně, jo, Židé nevěří k těmhle motivům křesťanského mýtu. Tedy Patočka dokonce občas říkával, že je mu divný, že se lidi divějí, že on tuhle tu věc těch motivů křesťanského mýtu u Krista, že to tak zdůrazňuje, protože lidi si to nemyslejí. Tedy nemyslejí si to, který lidi? Nemyslejí si to Židi? No ty si to většinou nemyslejí. Protože myslejí, že Ježíš byl Žid a že to je židovský heretik. A ti, kteří jsou věřící Židi. Zatímco křesťani, ty si myslejí, že tyhle motivy jsou v Ježíšovi židovství. Ale ty nejsou v Ježíšovi židovství, ty jsou v Ježíšovi z Platona, říkal Patočka. A tak to je. Vemte si mýtus o Antikristovi. Moje oblíbené téma. Mýtus o Antikristovi dokonce hledají mnozí v manichejzmu. Jo? V židovství nic takového není. Mýtus o Antikristovi je silným motivem v Koránu. Jo? Je to dokonce role, kterou má Ješua, tedy jak muslimové říkají Kristovi omylem. To je ta role, kterou má, v které má pomoc Aláhovi uskutečnit to konečné vítězství nad Antikristem, nad tím, nad zlem světa. Motiv Antikrista, jak je v křesťanství zakořeněn, spočívá v tom, že Antikrist musí být doslova a do písmene k nerozeznání od Krista. A tohle je pochopitelné jenom z ústavy Platonovy. Jo? Je to začátek druhé knihy ústavy,
kde Platon dokazuje, že dokonalá čistá špatnost je v tom být dokonale špatným a přitom se zdát dobrým. Tento element nenajdete nikde jinde, nebo element božího hněvu. Proč je svět ve zlém? Protože ten, kdo byl poslán k tomu, aby lidé pečovali o duši, ten Eoipso právě proto, že vytyčil ideál života zodpovědného, přišel do konfliktu a právě proto musel být zahuben. A proto celý svět je ve zlém a má to dokonce takové dějině filozofické odůvodnění. U Platona je to to, že skončily ty historické Atény. Tenhle motiv toho božího hněvu, Sokrates je vyslanec boží v Platonově pojetí. Jo? Zákonitě, i když nespravedlivě, potrestán Aténami a ty skončili svůj chod. Jo? I když historické Atény budou ještě v nezávislé politice pokračovat téměř 100 let, no ne 100 let, téměř 11 let po Platonově smrti, 9 let po Platonově smrti, 427 se Platon narodil, 347 umřel a 338 po bitvě u Chaironeje došlo k zrušení aténské nezávislosti. Jo? On to předpověděl, to by ho do prognostického úřadu, ústavu by ho tady nevzali, protože tam nikdo nepředpovídal to, jak to dopadne v tom listopadu. Tam všichni mysleli, že se Sovětským svazem bohužel na věčné časy a někdy jinak. Platonovi se to vyplnilo takřka ještě za jeho života. Jo? Tedy dějiny. Patočka dokonce na konci svého života v kartických esejích ukazuje, že dějiny začínají teprve dějinami řecké polis. To je ten důvod. Ty dějiny předtím, tomu on říká, to jsou velkodomácnosti. Jo? Jako jsou to takové rodiny ve velkém. Není tam ten protiklad mezi soukromým a veřejným. Ten je až řecké polis a tento protiklad končí tím, že demokracie dospěje k tomu, že ten, kdo je nejspravedlivější, se ukazuje jako obětní beránek, jako ten, kdo má na sebe převzít všechny hříchy světa a ten je odsouzen tím, který je nejnespravedlivější ze všech, ale jeví se všem jako nejspravedlivější. To je ten souboj mezi Kristem a Antikristem. To je ten souboj, kterému se v řecké tradici říká souboj duchovního člověka, neboli filozofa se sofistou, který se jako Kritias, Platonův příbuzný, stane jedním z vládců v Aténách za ještě Sokratova života. Jo? Sofisté jsou disponovaní proto, aby se stáli vládci světa. Ústava není napsána jako učebnice pro sofisty, ale jako varování před tím, že by Antikrist v Platonově slova smyslu sofista převzal moc ve společnosti. Proto se zaplétal s těmi Dionýzy v Syrakuzách. Jo? Jako proto zavedl tu tradici, že filozof má povinnost zkoušet vladaře, jestli se hodí k tomu, aby byli vladaři. Jo? Tahle zkouška, Platon je zcela jako pevně přesvědčen, že nemůže nikdy dopadnout dobře, žádný ten vladař tu zkoušku nikdy nesloží.
ale filozofové se musí pokoušet tuhle roli hrát i za cenu, že je to může jako značně poškodit. Patočka za tohle zaplatil životem. Patočka byl celý život apolitický člověk. Neplet se do politiky. Jo? Ale když byl vyvolán jménem, to je biblický termín, jako když Hospodin se obrátí na smrtelníka a zavolá ho jménem, Abraháme. Jo? Tehdy se Abraham otočí nebo pohledne směrem k Hospodinovi a řekne, uviď mě hebrejsky, jo? Uviď mě, pošli mě, když mě potřebuješ. Jo? Vyvolení má povahu zápasu a člověk se v něm musí osvědčit. Takhle byl vyvolen Jákob, aby bojoval s Hospodinem. Takhle byl to, co od Hospodin od smrtelníka chce, je vždycky z pohledu zdravého lidského rozumu úplná blbost. Jak to má Veri s Horníčkem v té předscéně. Hospodin, ten, to je ten, co dal Noému úkol, aby postavil na kopci loď. No to je pěkná blbost, loď na kopci, říká Horníček. No všichni blbí se mu taky tenkrát smáli. Horníček obrátí a řekne, no jasně, když loď, tak jedině na kopci. Na každém kopci minimálně jedna loď, aby až bude příště potopa, tak aby jsme se zachránili ve větším počtu. Ne, lodě na kopci stavět je blbost, ale v Noého případě, jo, kdyby Noé řekl, že to je blbost, tak lidstvo zaniklo. Jo. Hospodin chce od lidí, to je, víte, tohle není řecký. Jo, jako, Řecko je jasnost rozumu. Jo. Platón, tohle není platonský. Tohle je v tom Kristovi ten moment, který nemůžete vyložit úplně platonskou ironií. Většina těch paradoxních podobenství Ježíšových, to nejslavnější je agrafa v Lukášově evangeliu, jak jde Ježíš se svými učedníky krajinou a vidí o šabatu rolníka, který oře. A říká mu, zajisté blažený jsi, pokud víš, co činíš. Ačkoliv vorat o šabatu je podle zákona Hospodinova jedna z věcí, který se teda ultra nesměj. Jo? Ale ty budeš blahoslavený, to je ten paradox, když víš, co činí. Zatracen zajisté budeš, nevíš-li, co činíš. Tohle je ono. To vypadá jako, že to je čistě sokratovský, jo? Ale ono to je možná i sokratovský, ale tohle je takový to, ta zvláštní židovská ironie, která je velmi, velmi podobná z toho, že Hospodin někomu dá úkol, který vypadá jako úplná blbost, ale do dějin se dostali jenom ty, kteří tu blbost realizovali. Jo? Abraham, který vyšel z té země, kde mu nic nescházelo a nedošel do té země, kde bude blažený. Mojžíš jako taky nedojde do té zaslíbené země, ale no, tohle je ono. Takže ten motiv, že svět je ve zlém, totiž v židovství je to tak, že svět byl ve zlém už mockrát. Jo? A vždycky to vypadalo tak, že Hospodin sahl na nějaké krajní opatření a pak to první krajní opatření je Sodoma a Gomora, potopa, po něm Sodoma a Gomora, třetí jsou možná války makabejský, jo, to pokušení, ale tamto vlastně všechny ty katastrofy
dopadly dobře. Jo? Za cenu věcí, které by v morálním náboženství obtížně prošly. Emanuel Levinas má jednu krásnou studii, kde si všímá místa ve starém zákonu, kde už je archa už je hotová, zvířata už jsou nastěhovaný, prší. A hodně už prší. A Hospodin rozmlouvá s Noem u dveří, padacích dveří archy, který bude potřeba zavřít. A ještě to všechno znova probírají. A pak je divný, když už se teda rozžehnali, tak v tom textu je, že Hospodin zavřel dveře Noemovi archy. Sakru. Takhle tohleto slovo tam Levinas nemá. Jo, ale to je přece divný. Hospodin měl říct Mojžíšovi, koukej zavřít ty dveře a padat. No, ona tě voda sama odnese. Ale ne, on mu ty dveře zavře. Proč? To neznáte jasně. Hospodin může. Noé nemůže, protože Noé je člověk, a ne, on musí poslechnout Hospodina, ale nemůže tam ty čecky, co se tam mají utopit, on je tam nemůže nechat. Dobrý, jo? Jako Levinas je myslitel, který dovedl židovství jako až jak takřka ke splynutí s křesťanství. Je velmi zajímavý, že Levinas má mnoho dobrých pokračovatelů, ale až na nepatrné výjimky jsou všichni křesťani. Někteří z těch ostatních nejsou židé rodem, ale tím, že pod vlivem Levinase přestoupili na židovství. Ale tedy ta nevyhnutelnost náboženství v Platonově určení je jo, toho morálního náboženství je řecké povahy. A tady bychom mohli zase udělat takovej malej střih a teď je otázka, co ještě můžeme dneska udělat. Jo. Ještě můžeme udělat tuhle záležitost. Je otázka, co v téhle souvislosti je umění. No, máme tu, to jsou vlastně problémy, kterými se systematicky zabýval poslední novokantovský filozof filozofické tradice německy píšící Žid Ernst Cassirer, který napsal v 20. a 30. letech trojdílnou knihu, která se jmenuje Philosophie der symbolischen Formen. Filozofie symbolických forem. Dva první díly té knihy vyšly i česky. Jeden se jmenuje Mýtus a druhý se jmenuje Jazyk. Ten třetí už nikdy bohužel nebude přeložen. To nebylo zásahem cenzury, ale ty překlady jsou samizdatové a člověk, který inicioval ten překlad Honza Rous, si myslel, že ten třetí se je neaktuální. Byla to dost chyba, protože se nepozná, co on myslí tím pojmem symbolická forma. Symbolická forma je způsob, jakým člověk překračuje smyslovou danost. To znamená, kdyby člověk neměl symbolické formy, nestal by se nikdy člověkem. Zvířata nemají symbolické formy a pokud je zvládnou, jo, tak přestanou
postupně býtě zvířaty a překročí práh animality. No. A mezi těmi symbolickými formami mají rozhodující roli počáteční mýtus a jazyk. Je spor o tom, jestli mýtus je starší než jazyk. Jo? Protože my máme představu, že mýtus je starší než jazyk, protože všechny podoby mýtu, které známe, jsou jazykové. Ale zdá se, proto máte v podatelně UKC ten pozoruhodný text od Waltera Otta, to, když si všichni četli. Mýtus a logos se jmenuje ten článek. Dneska už to nikdo nečte. Ale ten text je velmi zajímavý. On tam ukazuje, že ty staré formy mýtů nejsou slovní. On ukazuje, že původní forma mýtů je asi tanec. Jo? Tanec nebývá doprovázen, nebo nenutně musí být doprovázen zpěvem. A tanec je taková zvláštní věc. Co to děláme, když tančíme? Tedy já netančím, ale když někteří z vás tančíte, co to děláte? No, je to zvláštní vztah prostoru, kterým nevyjadřujete snahu dostat se v tom prostoru na nějaké jiné místo. Jo? Dokonce kdybyste třeba polkou, kdybyste dělali závody v tom, kdo první urazí polkovým krokem 3 kilometry na dráze, tak by to byla absurdnost, ale byl by to zápis do Guinnessovy knihy rekordů. Jo? Tanec, jako dokonce v tanci je to zvláštní to, že ani není smyslem obkroužit ten sál a vrátit se do stejného místa. Nýbrž ta věc je nějak komplikovaná a nedá se to takhle jednoduše vysvětlit. V Otově výkladu původní forma mýtu je údiv, který jako vznikne tím, že člověk zažije takovou událost, jako je měsíc mnovu. Pokud jste viděli poměrně dobrý film s archaickým námětem, ten se jmenoval Boj o oheň. Nevím, jestli to někdo se viděli. To je o pralidech. Skoro se v tom filmu nemluví, ale je tam dokonalá forma, dokonalý příklad toho, já to řeknu tak prostě, jak jsem to viděl. No, toho údivu, tam je formovaná myšlenka, že dojde k mezidruhovému křížení mezi rasou Kromaňonců a Neandrtálců. Ty Kromaňonci zatknou ty Neandrtálce a v noci Kromaňonec šoustá Neandrtálku. A jo, po starém způsobu, jak říkají Rusové, sabáčným stylom ze zadu. A jako, ale jak tohle provozujou, jo, tak on pozvedne hlavu a vidí, jak na obloze stoupá měsíc v plném novu. A dojde ke zvláštnímu druhu orgazmu, jako to je údiv, jo? Jako úplně strne. V té zvláštní pozici dokonce se pak takhle jako předkloní. Nevím, jestli to byl autorský záměr tvůrců, ale jo, to je ono, tohle je ten mýtus. To se takhle náhle zúrazní. O to pokračuje, tohle jsem si tam dodal do toho, jo, ale o to pokračuje tím, že druhý stupeň mýtu je, že člověk dá kamen na kamen
aby vyjádřil nějaký vztah vděčnosti nebo uznání tomu, co se to v té přírodě děje. Megality a to, jo. Takže tohle jsem jenom říkal, že ta symbolická forma mýtus je, dneska se má za to spíše starší než jazyk. Jak vznikl jazyk a kdy vznikl jazyk, o tom se nevyplatí se učit nějaké školní moudrosti, protože v průběhu jednoho života se ten zrod jazyka vzdálil v čase o 10 000 letí a porád je to hlouběji a hlouběji. Ale to jsou ty dvě základní symbolické formy. Přičemž mezi mýtem a jazykem je ten vztah, že pro mýtus je nejdůležitější to, že je symbolickou formou, tedy překročením smyslové danosti, ale neví o tom, že je tímto překročením. Zatímco jazyk možná původně byl také takovouhle formou překročení smyslové danosti a nevěděl v těch nejstarších formách, které můžeme sledovat u jazyka, který vyslovují děti. Tam to vidíte, jak oni pracují jazykem. Také do jisté fáze nevědí, že je to překročení smyslové danosti. Ale pak jazyk se možná teprve po mnoha tisících letech vyvinul do formy, která explicitně tuhle věc sleduje. Ta reflexivita v jazyce, když se podíváte na gramatiky, zapsané gramatiky jsou v indoevropských jazycích až z doby od minus prvního do plus prvního století. V tom 200 letí jsou nejstarší sanskrtské a řecké gramatiky. A jo, psaný, ale gramatika je mnohem starší. Jo? A taky se vyvíjela. A gramatika je výrazem toho, že ta symbolická forma má nějaká pravidla, zásady. A tedy jazyk přistihuje sám sebe při tom, co dělá. Jak je to s tím dětským jazykem? No, s dětským jazykem je to tak, že dítě na počátku, to je Wittgenstein, to se teďka říká, jo? Ten filozof a logik, ta jeho poslední knížka. Dítě na začátku vytváří vlastní jazyk. Pokud máte prvního potomka, tak sledujete tuhle věc pozorně. U těch dalších dětí už to tak nepozorujete, protože už vás to nepřekvapuje. Jo? Sleduje se to, jaké slovo řekne dítě první, vyvozují se z toho nějaký důsledky. Ale smysl tohodle, tomuhle říká Wittgenstein privátní jazyk. Privátní jazyk je jazyk, kterým chce to dítě s vámi mluvit a vy dokonce předstíráte, že se toho, ten jazyk toho dítěte naučíte. A rodiče, protože s tím dítětem jsou jako v permanentním styku, tak oni tomu svému dítěti rozumějí. Jo? My máme ty mnoučata jenom dvě a jeden je kluk, jeden je holčička a je mezi nima asi 3 měsíce nebo 3,5 měsíce rozdíl. Ten chlapeček je o 3,5 měsíce starší, ale holčičky prej co do jazyku bývají rychlejší než chlapečci. No, zatímco Faninka jako porád mluví neobyčejně barvitým jazykem, ale ten je sestaven ze vzájemně podobných slov, takže nezasvěcenec vůbec neví, co ona to říká, ale tatínek a maminka plynule překládají to, co chce říct z toho mluveného slova. Tak Theodor, ten už mluví tak, už mluví i ve větách a tomu rozumí i nezasvěcený. Jo? Zajímavý je, že spolu si rozumějí, ačkoliv každý mluví úplně
jiným jazykem, vůbec jim to nepřijde. Jo? Já za takový předěl, jako toho, ten můj příběh, jak říkám, že když byl náš František, ten můj nejstarší syn, když byl ještě úplně malý chlapec, asi tak, jim je teďka 2,5 roku tý Františkovoje 2,5 a k tomu je tak pomalu 2¾. A jo, to je doba, kdy ty děti vlastně ten jazyk prudce rozvíjejí. Když byl Franta v tomhle věku, tak už chodil a byl se mnou na procházce, to často vykládám. Došli jsme v Šluknovském výběžku, kde jsme měli chalupu na louku, kde se pásly krávy a byly oddělený elektrickým ohradníkem a Franta nikdy nic takového obrovského jako krávu neviděl. Došli jsme teda až k ním a on úplně strnul, asi tak jako ten pračlověk, když viděl ten měsíc a zíral na to obrovské zvíře a pak se mě s takovým zřetelným otazníkem na konci zeptal větu hav. On se mě ptal, jestli to, co před náma je, je pes. Protože co je pes, to věděl. Psal jsme, hav jsme měli doma. Jo? A hav byl větší než Fanda, ale furt jako Fanda i v té vejce sahal havovi, to jsme měli tenkrát saluku chrta, jo? Tak k hlavě mu sahal, byli skoro stejně veliký a halka s ním uměla udělat krátkej obrodný proces, jako když ji ubližoval, tak ona ho hned skrotila a Franta věděl, že hav je prima, ale že některé věci se mu nedělají. A, ale tohle, jako, to je taky pes. A já jsem mu říkal, ne, Františku, to je, to není hav, to je bů. A František se díval a říkal si, bů, bů. Ukládal si to do paměti a já nevím, jaké byly definující rysy toho, čím se liší hav od bů. Kráva měla na krku zvonec, jo? Takže já mám takovou představu, že on odlišoval krávu od psa tím, že psi nemají na krku zvonec a krávy mají, protože podle barvy to úplně nejde. Takový psi, jako, který jsou zbarvený jak krávy, taky existují. A možná si říkal, že existují i takový krávy, které jsou zbarvený jako pes. Shodou okolností naše hálka byla zbarvená trochu jako kráva. No, takže nevím, ale tohle ten, jako, když pochopí to dítě, že musí začít mluvit jazykem, který mluví ty rodiče, ono musí ten svůj privátní jazyk opustit a přejít do toho jazyka, kterým se komunikuje. To nějakou dobu trvá a dítě o to svádí zápas. Vy si pak zapamatujete nějaká specifická slova, které říkalo jenom to vaše dítě. Náš František vymyslel některé věci, které jsou filozoficky velmi závažné. Například vymyslel slovo only. Slovo only nikdo v češtině neexistuje, ale Franta ho zaved. Only znamená, že když je dole a chce nahoru, tedy je na zemi a chce na postel, a my jsme měli tenkrát postele patrový, takže on dokonce mohl stát i v tom prvním patře a chtěl do toho druhého patra, tak říkal only. A když byl nahoře a chtěl dolů, tak říkal taky only. No, to je logický. Přece on postihl změnu stavu. On chce být buď, když je nahoře, chce dolů, a když chce ze zdola nahoru, tak to je něco takového, pro obě má stejné slovo. Každý přece musí vidět, že když je nahoře, nechce nahoru, ale dolů. A když je dole, nechce být dole, ale chce nahoru. Pozor. Vymyslel slovo kanglong. To je odlišení
definice zmrzliny, jednoho typu zmrzliny. Už jsem zapomněl, který typ zmrzliny to je, ale lišila se kanglonk je zmrzlina na klacku. No? A on tu zmrzlinu na klacku nechtěl, kanglonk ne, protože když to měl na klacku a lízal to, tak než to stačil ulízat, tak mu to z toho klacku spadlo. No? Takže odlišil zmrzlinu na klacku, která byla kanglonk, jo, nechci kanglonk, jo, chci tu zmrzlinu k kopečku, která tam sedí a já lížu a pak sežeru ten kelímek a všechno je v pořádku. A no, vedle, to, co chci říct, ale už se mi na to nedostane času, umění je taky symbolická forma a teď je otázka, a tu si musíme nechat do té poslední přednášky, zdali umění je náboženství, nebo není. Řekové si do značné míry mysleli, že umění náboženství je, zatímco Hebrejci si mysleli, že umění náboženství není, protože je modlářské, protože umožňuje zpodobnění. Tak tady bychom příště pokračovali. Děkuji vám za pozornost a omlouvám se, že jsem to nedotáhl až tam, kam jsem chtěl. Ale pochopit, co jsou to symbolické formy, není úplně sranda a není to úplně na škodu. Děkuju.